Co tady? Komíňáček! Bye.
zní trochu mě a že... Pojďme se tady povídat o komíněnačku, když už vás tady mám takhle. Pojďte nás zavléct tak trochu do tajů brněnského folkloru, protože ten je, jak jsem říkal, specifický a vy nám můžete k tomu něco málo říct. Co vás vůbec vedlo k tomu, že komíněnaček funguje? Kde vystupuje? A tak pojďte. Tak soubor založila paní Věruška Celetková, ta je tady, já bych ji poprosila, protože ona o tom folkloru brněnském ví nejvíc. Já jsem pouze přistěhovalec do Brněnska a pocházím z Roukován a z Hrotovic. Proto jsme se semka vrátili a protože jsem tančila v souboru Roukováček celé roky a zaváděla jsem ji na Rouchovský hodek, tak jsem měla k folkloru velice blízko a protože Liduška hledala někoho k sobě do party, kdo jí bude pomáhat vést soubor a moje děti tam chodili, tak jsem se přidala a jsem tam jako spoluvedoucí. Ale zakladatel je paní Liduška Celetková, ji poprosím za mnou na pódium. Vzhledem k počasí si nebrala kroj. Já vás tu vítám jménem folklorního dětského souboru Komíňáček. Budou tance a písně z Brněnska. Přeji vám příjemnou zábavu. Děkuji, paní Celetková, vy jste mi z toho vyprosila víc a rychleji, než jsem chtěl, ale nevadí, já vás nebudu trápit. Víte co, pojďte se podívat na Brněnsko, už nám to funguje, dáme to odsečka. Dáme. Je to tady, Komíňáček!